Neudržovaná část Jiráskovice stylemující Českotřebovské letiště, mezi místními známá jako Ferdovka, je už minulostí. My jsme se rozhodli tento projekt v roce 2022 přihlásit do participativního rozpočtu, poněvadž je to velmi důležitá červená turistická trasa vedoucí z Litomyšle přes hřebeny od Lidských hor až do Broumova a jen její neutěšený stav nás trápil. Díky premiérovému participativnímu rozpočtu se může asi 450 metrů dlouhý úsek chlubit novým vzhledem. Tento projekt je ve finální fázi, kdy už byl předán obyvatelům k užívání a došlo k vykácení náletových dřevin, kde už cesta byla vlastně neprůchozí. Ferdovka by měla být zhruba až do konce června ještě uzavřená. V těchto místech totiž probíhají práce spojené s uložením inženýrských sítí, které nejsou investicí města. Poté bude následovat už v režii místní radnice pokládka přírodního štěrkového povrchu. Stezka je lidmi využívána zejména při procházkách nebo sportu. Chtěl bych poděkovat občanům našeho města za to, že tento projekt podpořili ve svém hlasování roce a tato akce se mohla realizovat. V běhu je už druhý ročník participativního rozpočtu. Přihlášeno bylo 15 projektů. Do hlasování, do kterého se mohou zapojit obyvatele města starší 15 let, jich po kontrole proveditelnosti postoupilo 10. Mezi 6 malými do 75 tisíc korun dominuje doplnění mobiliáře v různých lokalitách města. Zbylé čtyři jsou velké do 300 tisíc. Jedním z nich tak jsou například sportovní prvky na horách pro posilování. Další z nich jsou stůl na tekbal v areálu základní školy Hamrmanova, Mlatová cesta nová v parku na Zámostí a Doplnění o griloviště a další prvky na odpočívadle na podhorce u cyklostezky. Svoj hlas můžete odevzdat už jen do pátku 9. června a to pomocí elektronického formuláře na webu města nebo toho tištěného. Který je umístěn tady na Městském úřadě, na pobočkách Městské knihovny, v Turistickém informačním centru a je i ve všech přidružených obcích, tedy z Kuhrov Kozlov Svina. Hlasující má v každé kategorii k dispozici dva kladné a nově i jeden záporný hlas. To znamená, že budeme za každý mínusový bod odečítat půl bodu a sčítat ty plusové kladné hlasy. každé kategorii by měly být nakonec vybrány dva vítězné projekty. Jejich realizace je v plánu ve druhé polovině letošního roku. Ty náročnější mohou být provedeny i v roce následujícím.